Tady Gaming Sisters, já vás vítám u druhého dílu s Adélou Čechovou. A to je jakoby příběh a my už se do toho můžeme pustit. Nuda. Proč je taková nuda? Nuda. Protáhnu. Bude to aspoň lepší, že jo? Krásný ptáčci. Hele, jdu se kouknout do kránky. Dorazila mi pošta. No to snad ne. Přijede ke mně má sestra. Tak dlouho jsme se neviděli. Ale moc se ani na ní netěším. Je strašně krutá a zlá. Nemám jí moc rád. Počkat, kouknu se tam ještě. Půjdu se zaplavat, půjdu za Azury. Přijede už zítra? No to snad ne, ale už je 1 hodina. Tak to mě nikdo neuvidí. Vlastně přijede už dneska. Tak já jdu do jezdnírka a zavolám Azury. Tak, pojď, pověš, rychle za Azury. A jsem tady. Azury! Ahoj! Ahoj, Azury! Co třeba políbení? Ano, tak ti dám rybičku. No super. No pojď, tady. Ano, hodná Azury. Rybička za to. Dobré vy, dobré. A co třeba tancovat? Chci tě vidět tancovat. No jo, pohladím tě. A co tancování? Tancování? Prosím. Ano? No super, dostaneš za to rybičku. No krásný tancování. Jsi vážně úžasná. A co třeba něco přinést? Taky za rybičku. No, ty už nemáš hlad, Azury. Už máš? Nemá. Tak prosím, něco mi přines. Zatím ahoj. Ty už jsi tady. Tak, co jsi našla? Nějaký plo... Ne, rybičku krásnou. Ale super, nakrmne tě rybičkou z inventáře, kterou jsi mi přinesla. Nebo počkat. A za 90 simulánů, ne? Tak. Co rybička? Tak ahoj Azury. Už asi nic. Jdu domů, jsou 4 hodiny. Musím se vyspat, protože nějak za 3 hodiny. No dobře, za 5 hodin přijede sestra. A se bude spát v modrém pokoji. Jdu spát. Rychle. Ať už jsem tady. Tak dobrou noc, lidi. Proč musí sakra pršet? Dešť? No to snad ne. Rychle, ať neprší. Rychle, ať už... Šup. Už běžím. By to mají dešť. Sakra, to jsem nemohla taky přijít v jiném počasí. Jdu se aspoň převlíknout. Do něčeho slušného. Do šatu. Lepší. Ale moje krutá sestra je snad tady? Neměla jsem sem s ní jezdit. Ale rodiče mi to naplánovali. Mám hlad. Půjdu si dát něco k snědku. Krutej dům. Já vím, je tady chvilku. Nestihl nějak připravit. Ale vážně hnusnej dům. Něco si uvařím. Strašně, že je bouřka. Co to je za řek? To k sakru je. Jdu se pod ní. Ahoj, sestřičko. Ahoj, já tě tak ráda vidím. I když vidíte, že je od pohledu hrozná a zákeřná. Promiň, potřebuje se mi na záchod. Ahoj. Konečně jdu od ní. Pitomá sestra. Proč mi to rodiče museli domlouvat tady ten pobyt? Aspoň, že znitra přijede. No jo, aspoň umím ale dobře vařit. Bude asi vařit já, i když se mi nechce. Ach jo, proč se musela zrovna přijet? Zrovna dneska. Chtěla jsem si jít zaplavat a jít za Azury. Tady to nějak. Zopice. Tak to prodám. Ano. Ještě to bylo hodně. Co seš na mě ošklivá zase? Hele, ty toho nech. Jsem šťastná z toho, že na tebe nadávám. Proč tady je? Jsi taky se. To můžu, ne? Hele, nech toho. Ale nech toho. Jsem lepší. To není pravda. Jenomže jsi starší, tak nejsi. Ale jsem starší a lepší. To není pravda. Ach jo, Zio.
Jsem na tebe vážně naštvaná. Oh, ale Áďo, já jsem spíš strašně šťastná. Musím si něco jiného, musím se nějak zabavit. Jdu za a... Za kýmže? Jdu si zaplavat. Ale. Oh, tady nějaký mladík je. Přátelské představy. No nazdar, pane mladík. Aha, starn. Stejně za vámi. No počkat. Nepůjdu tam přece v plavkách. Šaty. Oblíknu se až potom, ztráta času. Skvělý, zabrala si i můj pohoří. Hořň. Uf, nehoř. To je tahle hra. Tak jo, jdu hrát. Jo. Ježiši, tyhle lyže, no to je super. Ach ne, hořň. Ten trpaslík, jak tam šel. Už nejdu hrát, ani si nevezmu jogurt. Jdu se zaplavat a jdu za Azury. Tak ahoj, musím naštvat ještě sestru. Počkat, co to je? Co to sakru je tam vzadu? To snad ne. Kde? To je mořský ocas. Jdu tam, kam jde ona. Hezky si ji načapu. Co to sakru je? Co to sakru je? Musím zavolat Azury. A tady jsem o hodně příjemnější. Azury! Azury, kde jsi? Azury, nevidím tě. Budu ještě plavat. Co to? Mořská pana? Co to? Mořská pana? Ahoj, ty jsi mořská pana? Jo, jsem. Jak se jmenuješ? Áďa Čechová. Adélo, ty jsi mořská pana? No to snad ne. Ty jsi Zia? No jo. A proč máš ten mořský ocas? Mám ho stejně hezčí. Černá je nejhezčí barva. Ne, fialový je hezký. Hele, jsi tak strašná. Ani ti nebudu říkat jak. Ale já si zavolám Azurového Delfí. A já si přivolám Azury. Kde je sakra Azury? No ahoj. Jdu tě sledovat. Ahoj, delfínku. Azury! Nakrmím tě. Počkat, ty ji znáš? Ano, už ji znám dost dlouho. Jdu tě taky nakrmit. Nemůžu tě pojmenovat? Tak jdu aspoň s tebou dělat nějaké věci, hele. Proč se nemáme moc rádi? No, já už jsem taková prostě. Jdu tě pojmenovat. Nebudeš Azury, ale budeš Delfin. Takže Delfin, jsi na světě. No jo, ale nevím, co s tebou mám dělat. No nazdar, už tě nechci ani... Co pak Azury? No jdu tě nakrmit. Co pak, políbení na přivítanou nebude? No tak, Azury. No konečně. Jak to ona dělá? Jak se s ní sakra hraje? Jdu pryč! Jdu se zavolat Delfin. Ale bude to tajn. Jdu pryč. Jo? Počkej. Tak ahoj. Ahoj, Azury. Ahoj. Hej, Zio! Zio, pojď sem. Bla, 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 co je zase? Zio, neměla by se spotulovat jen tak. Proč pak ne? Já můžu, ty ne. Nesmí tě nikdo vidět, jsi mořská pana. Nikdo neuvěří, že máš mořský ocas. No a co, mně je to jedno. Budu si plavat, kdy chci a kde chci. Klidně i na pláži. Takže, nazdar. Adel. Ale Zio, počkej. Zio, to nemůžeš. Plavu domů. Plavu za tebou. Ne, neplaveš za mnou. Běž pryč. Nechci tě ani vidět. Takhle se nikdo nevšimne, že jsi mořská pana. Musíš jít po kraji. Po kraji teda nejde. Déšť nosu. Ale nebudu si v něm hrát.
musím přivolat normální oblohu, volnou. Mořská pana, přivolat bouři, přivolat čistou oblohu. Ať už neprší. Ziju to jenom rozčí. A, už neprší. Ano. Můžu si plavat, kde chci. Cože, ono už neprší. Je, ahoj chlapíku. To jsi furt ty, nebo to je někdo jiný. A, jsi to furt ty. To je dobře. A, plavu za ním. Tak. Pozvu ho domů. Zavolám. Kde jsi? Kde jsi? Doufám, že jsi našel. Dobře, měla by se. Nepůjdu za ním v mořské paní. A, ne, půjdu. Mně je to jedno. Aspoň mě budeš mít, aspoň trošku rád. Co to ksakruje? To je mořská pana? Ahoj. Ale počkej. Kouzlující. Rychle. Počkej, plavu za tebou. Ryba, pomoc, ryba. Ryba? Musím za ní. Musím za Ziou. Ne, nemůžu. Poplavu dá. Ale musím ji chránit. Počkej. To bude lepší, počkej. A já mám furt ten mořský ocas. Super, toto zkazil. Jo. Co tady děláš? Zio! Plavu pryč. Rychle. Jsem převlečena. Ach jo, ne. Převlíkni se, Zio. Zio, převlíkni se. A už to máš. Nemusím se převlíkat, když nechci. Ale musíš se převlíkat. A takhle by si ve vodě neměla být. V normálních kraťasech a botech. Že se nestydí. Nech toho. Záchod a spát. Může za to Adéla, že mi není dobře. Ach, nuda. Počkej, musím za ním. Rychle, ať mi neuteče. Zastav, stůj. Kde je? Oh, ještě, že tady na mě čeká. Počkej, kam jdeš? Jdu přivolat delfin. Počkat. Dobře, měla bych být opatrnější. Delfin, nechoď. Proč jsi v tomhle oblečení? Nechci se aspoň trošku převlknout do plavek? Počkej, já jsem tě nechtěla urazit. Zatracená sestra, co ta ještě udělá? Co je, vím, co udělala. Nechutn. Musím stávat a ohlídat. I když jsem mladší. Jdu dodělat bílý dort a potom půjdu na vec. A rychle se musím musím spát. Spát. Zrychlit. Ta sestra se vážně neumí chovat. Vypadá to, že to tady budu dělat jenom já. Pobyt u sestry. Co horšího může být? Mám hlad, vezmu si ten dort. Ach jo. Myslím, že bych měla sestře udělat rado. A Milana bych sem tak. Dlouho jsme se neviděli, takže dneska je sobota. Bude zataženo. Zítra bude událo. Večírek. A to je ono. Hostitel budu já. A hosté, všichni ostatní. Ty najmu náš dům. A od 0-0. Sestře to udělá radost, ale neznám. Oho, kluka od jedno. Jsem tak nezvá. Jsem úplně dehydratovaná. Co se mi děje to? Kakaka. Je to strašné. Každopádně si půjdu zaplavat, ať nejsem dehydratovaná, jako ale daleko od pláže musím. Rychle. Těším se na Azury. Adélo, vezmu si ten dort. Adélo. Cože? Ona se šla zaplavat beze mě? Tak to rychle s ním a půjdu taky. Za chvilku můžu schořet. Jsem na ní naštvaná. Někdo tady je.
Promiň, ale musíš na to zapomenout. Taky Adéla. Mořská pana. Jsou tady i tyhle? Polibek. Hrozbu z oceánu. Omlouvám se, ale musíte jít pryč. Je to má povinnost. Běžte. Přivolám na vás hrozbu z oceánu. Přesně tak. Nesmíte tady. Já vím, nechce se mi, ale už nemůžu ani vám. Vábení sirény. Polibek mořské pany. Nevím, co to dělá, ale musím to vyzkoušet. Ale někdo tady je zlý. Jdu spát. Ah, krásně. A co vy? Mořská pana, Polibek, kůvka Polibek. Erich. Aha, už odešli. Nezajímá mě. Víš, že nás viděli? Byli v našem jezírku. Já jsem jim to musela udělat. Aha. No jo, ignoruj si mě. Já si jdu zavolat Azury. A já zase Delfin. Delfin je hezčí jméno, kdyby něco, Adélo. Delfin, Azury. Ahoj, co třeba políbení? Ahoj, Azury, co třeba políbení na přivít? Ne? Tak dobře. Tak jo, tady už bude konec tohohle druhého dílu. Doufám, že se vám líbil. Pokud jo, dejte like, odběr, donate, sledujte mě na Instagramu a ahoj.